že s náma asi žádný děti neletěly a on přece jen. Ty nenatáčíš přistání. Natáčíš. Ty hlavně tam natoč ten nápis Welcome to Czech. To je strašně rychlý, ty vole, na to přistání. Že vypadne telefon. A jsme doma. Dobrý. Je to dobrý. To jsou brzdy, jo. Hezky přesah. Jo, pěkný. Hezky se přilepil.